Tak ahoj lidi, já vás vítám u takového videa. Je to vlastně to pokračování Five Nights at Liam's. Vlastně tady je to jakoby trojka, nějak chci ukázat pouze trojku. Třeba pak ukážu dvojku. Prostě vám ji hned teďka ukážu. Gameplay Five Nights at Liam's Insanity trojky. To poslední video bylo... To předchozí video bylo Five Nights at Liam's Insanity Gameplay, tak teď si dáme Insanity 3, si zahrajem. Tentokrát. Bude to ještě chvilku trvat, takže nebojte. Vlastně mám novou hru, potom vám ukážu. No, teprve to bude. Nebojte, hned to bude, ještě to bude chvilku trvat. Takže žádný strach. Už tam brzy budem. Ještě trojku musím ještě. To určitě bude, nebojte. Tak, tady trojku, jak jsem říkal celkem, nebojte. Tak dáme new game. Tu. Tak, tady je první noc celkem. Mně se líbí prostě takhle. Ty textury tak celkem. Se mi to hodně líbí. Prostě.
Kde máme 6 ráno. Tu, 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 ta, tu, ta, tu. Máme tady druhou noc, už tu budou asi dva animatronici. Tak. A. Jejda. Brzy to bude. Že se to už bude. Tak, 5 ráno. 6 ráno. Wow. Tou, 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 tou. Počkat, my to máme zavřené dveře. Pokud to máme zablokovaný. Jo, máme to zablokovaný. Vlastně tu můžeme se podívat. Že to tady máme zablokovaný. Tady máme nějaký sto asi golden liama, nebo asi pravděpodobně určitě, jo. Nebo když je to tady žluté, tak asi jo. Nevím. Nemůžeme v této noci ani pořád ani se zabít prostě. To je zase dobré. Tady vidíme, že tady je to zazděný, takže taky tady se nemůžu nějak. To je to jedno. A počkat, co je toto tady, to hnědý, co tam je, to je tady toto. Že je za tím blokem tady ještě před tím hráčem tady. Tam toto. Pět ráno. Šest ráno. A není to uprostřed. A to tak ve FNAF trojce podle mě. Tu, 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 pa, tu, tu, tu. A už to nemáme zablokované už tomu těm, že už se mi ty potůrky. It's very funny, bro. Tam nejdem, aby to nevstupovali. Když tak to ten čas bude v na tři noci ten čas dobrý, aspoň do 15 minut nebo do 14, bude v pořádku. Už je čas vyjít. Jo. Hm.
Vyhráli jsme to. Jej. Tu, tau, tu, tau, tu, ta, tu. Wow, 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 wow. Bude více, je to na spáta. A je to asi červený liam, nevím, jak se v skutečnosti jmenuje. Na stěně, nevím. A pak bude noc šestá, pak noc sedmá, podle mě. Třeba to celý vyhrajem, nevím. Jo, vlastně je to na Vánoce, to ještě se nemusí vyspět, ne? Liam, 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 Liam. Liam, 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 li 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 Liam, la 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 Liam, la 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 Liam, tu tu ru ta ta ta, pět ráno, šest ráno. Tu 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 tu. Vlastně je to noc šestá, podle mě, nevím. Ne, nevím. Tak. Chodíme. Tak, pět ráno, šest ráno. Tu, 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 tu. Počkat. Počkat, toto mě šipovaná mašná balma, ne? Jeden tam z těch postav tady vidíte jenom tlustýho. Tonika, vypadá tlustý. Je to hodně. A tady vidíte pravo nahoře Shadow Liama. Nějak se loučím, tak doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte dát like, zvoneček, odběr, koment a čabas.